Žavi Ninja 3, Manhattan Project je hra na NES. A doufám, že to bude normální mlátička, ať je to normální mlátička, jako je znám. No, ale počkat, ještě to spustím jednou, protože by to taky chtělo obraz. To je dobrý rok. To vypadá dobře. Vypadá to dobře. A ještě bych si mohl vzít mikrofon. Nic nemám. Nejsem vůbec připravený. Tohle už vypadá trošku hůř. No, zapnu a jdu na to. Jedna turtle, dva turtles. Co je? To nic nezmáčk, to je nějaký asi demo. Tak rychle, ať mě to nebere čas. Tak vemu si mýho nejoblíbenějšího Leonarda. S pořádnou zbraní, že jo, tady ty vidličky, to je na nic. S tímhle bych se praštil do čumáku a s tímhle bych si vypíchl oko, takže jasný. Želvi se sluněj na dovolený. Když tu náhle April začala vysílat. Tady v New Yorku je kriminalita každodenní. Chleba. A vypad signál. No jo, a už je tady trhač. No ale on urval celý New York a odnese ho pryč, nebo co? A zrovna jí veme. Jako rukojmí. Manhattan ostrov. Celý ostrov vyrval a jí. Pokud jí chcete zpátky, tak si pro ní pojďte. A my jdem. To neměl říkat. Nebo bude litovat. Kdyby jenom tak tajně ukrát a nikomu to neřekl, tak bych ho teďka nespráskal. A sakra, mám otočený tlačítka. Musím si to pauznout a otočit je. Nebudu to pokoušet, jako jsem to občas pokoušel a pak jsem to neuměl ani potom, když jsem si to otočil. Takže. A pečko, takhle a takhle, hotovo, hotovo a jdu na to. A jo, teď je to ono. Kam až můžu? Jenom sem. Nahoru ne, jo. Ne, tak já musím chodit po písku. A co jem ty? Ježišu, on mě čapnul. Co? Je on nějaký krátkej ten mečík. Ty oni furt na mě budou šahat. Zapíchnutí. A přehození. Když dám šikmo dopředu dolů, tak on takhle zapichuje. A to je asi tak všechno, co on dělá. A to vypadá lepší. Takový delší útok, je? Já tě skopnu. Au. Tak. On jenom mě praštil mezi tím, co já sekám. Přehodíme, zabijeme, stačí do nich jeden přehoz. A počkat. Počkejte, až tam budeš ty sám. Tam ještě nejsi sám. Vůbec zdaleka ne. Tak ty. Můžu tě nějak chytit? Jau. Já tě chytnu. Když vy mě chytáte, tak já tě taky chytnu. Ani to asi nejde. Nejde. Já ho chytit nemůžu. Tak, máš to. Tady bych si přečet ještě novinky. Aha, nový. Sokr, takový mega hvězdice. Jau.
normálně zabíjejí. Ale samýma nespravedlnými... Já mu to můžu odseknout. Jo, mi to hází do zobáku. Tak. O, to jsi nečekal, co? Co mají parchanti? Jo, aha, on ho to nezabije, že ho jenom jednou skopnu. Já nechci jinýho. Jsem myslel, že skopnutím ho hnedka zabiju. To jsem si naběh. Tak tady do baráku asi nemůžu, co? To už bych chtěl moc. A lehátka, že bych si tam lehnul, taky nemůžu. Tady dlouho nic není, tady bude boss. Už se něco děje. Aha. Tak co vy děláte? Házíte písek. O, tak vy jste v pohodě. Sakra, musíte mě furt držet. A ty parchant. Ale je dobrý, že ho můžu hodit na někoho. A tím ho... trošku zranit. Je škoda, že si nemůžou ten písek hodit sami do očí. Byla sranda. Zase dlouho nic. Tak jsem ho hodil nahoru. Tam jdu já. Nějaký molo. Key West. Key West. Pláš a zase tyhle ty házíči. Já nemám rád, když někdo hází na dálku, kromě mě. Tak všechno jsem tady vyřídil. No, že to mě normálně... Jo, seknu. Ježišmarja, co je? Seknu a když si seknu po druhý, tak on mi plácne mezi tím ještě. Tohle je dobrý podběrák, to se mi líbí. Jenom škoda, že to musím dělat tak, že jdu šikmo dolů, takže já jdu furt dolů, dolů, až jsem úplně dole. A sakra slepá ulička. To není dobrý. Mám tam skočit. Aha, dolů. Sakra, ty jsou všude. Za cedulema, pod zemí. Ježíš, já se tam vrátím, já myslel, že z toho... Že z toho vylezou. Ale ono mě to nezabilo, ono mě to jenom ubralo, naštěstí. Tak to jo. Já myslel, že mám po dvou životech. Tak vás tady naporcuju. Jo, budeš mě chytat? Tak pojď. Máš jediný štěstí, že hned umřeš, jinak bych tě hodil do té děury. A ještě bych se ti vysmal. Že on umře, že tam ani nespadne. A jak tak koukám, tak on tam asi nespadne ani tak. Jím to je asi jedno. On to vybral. Jsem musel napíchnout dvakrát. Ajaj, něco se děje. No jo. Rocksteady nebo Bebop, já nevím, kdo je kdo. A proč je černobílej? Jau. To je zlej. Au. Nevím, co ho trefil. Sakra, to nebude jednoduchý tohleto. Co s ním mám dělat? A mě zabil. Já ho zkusím tady podebrat. Koukám, že on ho podebírá, i když jdu jenom rovně dolů, nemusím šikmo. A už bliká. O takhle po Karlovsku ho tady zabiju teda. Možná. Jau, ty parchanty, jeden, pojď sem. Já ho snad ani nezabiju. Ty parchanty, jdi pryč. Oni zabijí
I když já na něj útočím a na něj napřáhnu nohu a mě do ní praští. To mi připomíná Mortal Kombat. No to je dost. No tak to byl pekelnej souboj teda tohleto. Ježíši, nějaký skejty na vodě. To ne, já chci normální mátičku. Můžu tady dělat podběráky? Můžu. Tak. A můj nejoblíbenější chmat tohleto. Ježíš, červený, ty nemám rád. Jako to přetáhlo. Ale vy nestřílíte. No tak to jste tupci. No pojď, pojď, pojď. Ježiš, a takhle blbě ne, zrovna když natahuju, tak máš jít. Co je tohle? Ti žabí muži? Jsou normální. Já budu tady vepředu, jestli tam skákejte. Se to zpomaluje úplně. Tak pojďte, pojďte. Ježiši, co je zase tohle? Nějaký skákací mini. A co to zpomaluje? No, tak ať si to můžu vyřídit s těma minama sám. Když tohle je zase akvabely. Půjdu dopředu, au. Už není dobrý. Au. Hezkej. Jen jsem myslel, že už mě netrefí tohleto. Možná by stačilo tady stát na místě a prostě je zabíjet. Když jsem byl připravený teďka, že pojedou koule. Musím načasovat tak. A teď on mě tady otravuje. Jsem vyřídil všechny, jo. No. Já bych potřeboval, aby to umělo lítat i nahoru dolů. No, skákat. Ježíš, zase něco novýho. Asi umřu. Mám asi trefit. Možná takhle. Au. Takhle asi ne. Já můžu jenom kopat ve vzduchu. Toho asi moc neudělám. Tak myslím, že jsem byl mrtvej. No, tak jsem si mohl ještě jednou kopnout. Poslední život. No, tak to nevím teda, to opravdu ho mám... Zabije tak, že takhle jenom jednou kopnu vždycky, jo. Asi jo. No jo, jsou tuhý. No, konečně. To vypadá jako ponorka. A nebo ostrov. To vypadá jako ponorka. Tady radši nepolezu dolů, nebo spadnu do vody. Já přijdu o celý život, to už znám takový triky. Nějaký podezřelý poklop, z toho určitě někdo vyletí. Tak vyleť, já vím, že jo. Ježiši, tak to jsem nečekal teda, a tam ani nemůžu nahoru k tomu dělu. Já se nespravedlivý, že je to nezabíjí a mě, jo. Jsem je vymlátil. Tohle dělo dole by asi šlo zničit. A tady nahoru se nedostanu. Tak já to tam nechám všechno. Au. To trošku ožehlo. Aha, to zase můžu skopnout. Ježiš, nech mě, teď tady řeším dělo. To nemůžu zničit takhle, tam skoro došáhnu. Ale aspoň se to zpomaluje, takže já mám víc času na to je tady seřezat. Ne, to už jsem neměl dělat. Sakra.
ještě udělat tohle. Ještě to takhle rozsekat. Není to nějaký moc živý, tak konečně. Sakra. Já to můžu ničit, i když jsem pod tím. A co ty, neotočíš se? Jseš blbý dělo. Tak. Ježíš, další, zase mě to ožehlo. Ježíš Maria, tam stojím a čekám na další ožeh. A teďka už jsem ale s tím počítal. A už lezou z toho kanálu, já to věděl. Oni dělali jako, že ne. Ale já to věděl hned na začátku, že to tak bude. Asi tam nebudu zabíjet, ne. Tak, naporcováno. Tady někdo vyleze. Pojď. Já to věděl. Tak. Tak pojďte další. No, nakonec používám jenom jeden tenhle ten speciální podpích takovej. Ano, je nepřítel. Kam šel? Už je tu, hej. No, jedna rána je tu. A hele, a ještě další novej. Tady vyměnili všechny obleky, ne? Růžový kanál, no tak to se... Ježišmarja. No, je tady ten druhý. To mě dodělá, no, tak to je jasný. Ježiši. To je oznamenat. Co proti tomu mám dělat? Nemám ho teďka zabíjet. Asi jo. A teď do něj mám řezat. Bych potřeboval poběhnout. Bojím se, že mám game over, sakra. Už jsem na něj našel trošku taktiku. Hele, pokračovat. To si asi dám připojení. Že bych to zkusil, no musím zkusit i ty ostatní. No. Tak druhýho nejlepšího bych dal tady s tou tyčí. No. Je přece jenom velký dosah, je sice dřevěná, to mě trošku jako tam hapruje, že by se mi zlomila, zničil bych ji hnedka. Ale ještě je to taková jako normální zbraň. Tak to zkusím. Co to je za klacíček? Nějaký krátký zbraně tady mají. Čekaj, začnou vidíš, že ty dělá někde, ne? Tady ta šipka, no jo. Ježišmarja, teď jsem utíkal. A taky má podběrák. Jo, oni lezou už teďka z kanálu, to jsem si předtím nevšiml. Ne, já jdu pryč. Ne, bude další, že jo? Na to radši takhle přeskočím. Masakra. Jsem neudělal nejlíp. No, dobrý. Ještě tady seš. Jseš novej. Vyřešeno. Ježiš, oni lezou furt další a další, to jsem tam měl ještě zůstat. Zničeno. A už další nepoleze, doufám. Tak. Nevím, jak to, že mě to nezabilo, ale tady mě to teda nezabije, když budu stát takhle a trefuju to. Zkusím. A něco vyleze, tak. Tak. A netrefí, hele. No, tak já tady šaškuju. Ono se to dá takhle vyměřit.
A teď už se toho nemusím bát. Tak. Mě zajímalo, jestli by na to takhle došáh i ten s těma vidličkama. Pohebali pěkně. A tyhle se tady rozprsknou dolů. To já nebudu čekat. No, sice jsem tady... Ježišmarja, ono tam opravdu jde spadnout a ještě jsem se tam držel. Uf. Tak radši zůstanu nahoře. Dobrý, vyřízeno. Tady si jede do... Ne, tady nesjede dolů ještě. Já chci pryč. Chci pryč, tady nebudu. Ale vy nejste těžký, že jo? Když nic neházíš, že jo, tak je to... Jakž takž to jde. Tak až tyhle začnou. No, vy jste už obyčejný. Tak, no a teďka... Růžový kanál. No, teď jsem na to... Teď jsem na sebe zvědavý. Jau. Jau. No už mi to nejde. Já jsem sakra, jak jsem to dělal. No proč jsem si vzal? Jo, dobrý, vzal jsem si toho samýho. Kam šel? Co dělá? Ježíš, on vyrval trubku ze zdi. Na to nejsem zvyklý. Jsem ho chtěl zabít úplně normálně. Já bych potřeboval něco házet. No co s ním mám dělat? No a teď zase začne s tímhle. Ježíš, on tam běhá i s tou trubkou. Raz, dva, tři. Hele, jsi stejně blbý jako to dělo. Au. Jau, sakra. No, pojď. Hehe, blbej. Au. To tak tohle teda. Parchante jeden. Teď už jsi skoro tuhej. No konečně, ale ten se mi líbil, to byl dobrý boss. Ještě jak v půlce vytrh tu trubku, to bylo super. Socha svobody, ten mene ten tam nahoře. Scéna třetí. Na mostě. Můžu vás hodit dolů. Můžu, to je vždycky nejlepší. Akor, když je to nějaký silnější nepřítel, že tam zahučí a nemusím ho řešit. Horší je, když tam zahučím já. Já, mě to rozpláclo. To všechno. To tam vyžehlilo. Jediný štěstí, že hned umřou, jinak bych je chtěl házet do těch děr a pak bych tam začal padat já. Co to je? Normálně nepřítel naštěstí, ale zlej. Au. Když se mi nelíbějí teda. Oni nejdou napíchnout. To budu muset asi... Jo, já můžu skákat i nahoru dolů. I když tak nějak divně pomalu. Máte střílet a ne mě tady fackovat. Tak tohle tuhej. Tuhej. Když jsem nějak nedošáh. Tuhej, no fuj. Ty nemám rád. Tady měl jsi něco vyžehlý, ne? Nějak moc velký... No já to věděl, ježišmarja. Moc velký prostranství, tady budu bezpečí nahoře. Au! Já tady nemůžu běhat.
Jaký já tady mám? Utíká, ty ledákle vyskočit a slidenout ve vzduchu. I nejrychlejší pohyb tady nemám. A je. Jaký kopinici, au. Já žiju! Jo, to není díra, oni si tam klidně chodí, já už jsem se toho bál. Au, mi prdnul. Co to je za růžový most? No to má být ten červený. Asi neměli červenou na výběr. Tyhle ty harpuňáci se mi taky nelíbí. Už jsem je chtěl chválit, že jednou zahodějí harpunu a pak už ji nemají. A pak v kapsy vytáhli další hned. Ježiši Maria, žehliči. Můžete se vyžehlit navzájem? Nemůžete, samozřejmě zase, podvod. Co je zase to? Co to mají? Nějaký traverzy? Jdou nějak moc pomalu. Au. Nic jsem utíkal. Co s ním mám dělat, sakra? Rychlej útok nejde? Co takhle na dálku? He? Já jsem asi dostal život, nějaký divný zvuk. Vy jste blbí. No tak, ty jsou už v pohodě. Já musím zkoušet tenhle ten útok, jako co z největší dálky. No, oni bývají blbí. Se nechají zmátit. Tak. Vyřešeno. Ne, tady bude boss. Zase s tím autem, že jo? No jo. Jak já tomuhle mám uhnout? Ježíš, co to je? Nějaká zmutovaná želva jiná ještě, jinak než já. Nějaká splašená, proboha. Toho asi nezabiju. Nevím, co s ním. On vždycky se seřízne. No tomuhle se vyhnu v pohodě, když nevím, jestli se tomu vůbec mám vyhýbat. No tomuhle už se nevyhnu. Že kolikrát je lepší mlátit takhle úplně trapně. Sice mě taky seřeže, alespoň já trochu seřežu jeho, ale když se snažím unikat, se řeže jenom o mě. To teda nevím, co s ním. Jsem ho trefil, když byl takhle zakuklený. Nebo mám trefovat jenom, když je zakuklený. Reaguje úplně rychlostí světla. Tak já nevím, co s ním. Co kdybych ho trefil, když takhle pojede ke mně? No, já věděl, že mě zabíjí, ale to byla jediná šance, jak ho aspoň trefit. No, jednou já, jednou on. Před chvíli bliká, ale teďka už nebliká. Co to zase je za moresy? Asi bliká jinou rychlostí. Předtím měl teda hezčí barvu než teď. Jau. Vůbec nemíří tímhletím zakuklení. No konečně. Hele, pizza, doplníme. No tak to byl hnusák teda, ten se mi nelíbil. Graficky pěkný, ale bojově na prd. Jo takhle, vy mi budete střílet do noh. Jsou pískaři, ne, tohleto. Žádný písek nemáte.
Nějaký bumerang bude žázet, aha. Tak, už si doházel. Jak dlouho nic. Někoho hodil dolů, pojďte. Tam zaplul. Mají blbý útok, se mi nelíbí. Sakra, jsem ho zachránil. No, tam nedopad. Tady aspoň vím, že nepojede auto, ale pojede tady žehlič. Ne. To má znamenat, že to je za speciální útok na kouli. A tady bude boss. A je. Hele, to jste vy jste ty blbci. Co rozeběh? To jsi nedělal minulé. Máte chodit pomalu a čekat na smrt. Ty parchant jede. Ne, to nemám dělat, to nejde. Na dálku ho zabít. No, divně odlít, ale... Tak, no. A hele, nějaký vzpěrači. No, machrovali, ale moc nevydrželi a tohle bude horší. Ježíši Maria, on má místo vrtule na hlavě kouly. Au. To já nevím, co s tebou budu dělat. Au. Aha. Na dálku seknout. A uhnout. A hlavně nečekat na to, až mě nakopne. Ale to by mohlo jít, jestli zase nevytrhne nějakou trubku ze zdi a nezačne dělat něco novýho. Au, už jsem tady v pasti. Sakra, teď jsem to porušil, tu taktiku. Teď jsem byl moc blízko. Ho tady i podbírám. Ještě jednou mi to vyjde, už musím pryč. To už mi nevyšlo, jsem tam zaseklej do auta. Poprčic. Měl bych třeba seknout dvakrát aspoň. Pojď, já tě sem nalákám. Takhle jsem do rohu. Jau, já už žiju, ještě žiju. Co mohl seknout ze zadu. Já nevím, jestli změnil barvu. Vypadá, že je furt nějaký tak jako podobný. No, jsem zase ve svým. Už ne. Na sakra, jsem na to vles moc. Já chci pryč. Nějaký silnej moc. Chtěl by to nějakou životnost, aby tady ukazoval. Ale to znamená, že se takhle nemá zabíjet. Vždycky jednou useknout, to je blbost. No konečně už bliká. Zkusím dvakrát. To nebylo dobrý. Jak to, že to sakra nejde dvakrát? To přece musí, teď on tam čeká dost dlouho. No jenže teďka s tím kopáním, sakra. Nejlepší by bylo, kdyby on hodil tu kouli a já do něj sekal z druhé strany, jenže... To jen tak nejde, no.
Jsem chtěl jenom utíct. Ne. To prostě lepší taktiku tady nevymyslím. Nechte mě, nechte mě. No, já jsem byl moc blízko. No, konečně, po něm. Co to? Nějaký letadlo? Ne, to nebude letadlo. To je vzducholoď. A už jedu za April. A co tam budu dělat? Tam nějak odbouchnu nějaký motor, který to nadnáší? Nebo co s tím? No asi nic, protože já umřu. No. New York byl zničen. Mezitím něco. Mezitím nevím co. Co to děje? Já nechci spadnout dolů hlavně. Ne, růžový, ježiš, to jsou tyhle ty harpunáci. Nejhorší jsou, když jsou chytrý. Na schvál udržujou vzdálenost. Abych já na ně nemohl. Vlastně, zabiju, on tam přijde novej. Ale život. Tak, když jdeš sám, nemá šanci. Kanálník. To tady ještě nebylo. Počkej, do tohle určitě můžu spadnout do toho kanálu. Nevím, jestli mi to něco udělá, radši tam nepolezu. Aspoň neúmyslně teda. No ježíš, zase tyhle bumerančáci. Už jsem viděl, že to nedám. Jo, sejmul ho. A je, co je. To bylo za školku. Dolů? Jo, dolů. Co tady zkoušíte, prosím vás? Je. Zase tyhle růžový, nemám rád růžový. No. A ježíš, Mariáne. Vlastně to vyžehlilo. Počkat. Jo, už hážou. Já jsem si říkal, do prčic. Že by to byly nějaký jiný, který nehážou. Odstřelil nahoru. Asi když jdu nahoru a zmáčknu a trefím ho, tak on odlítne nahoru. No jak čumí. A je. Sakrat. Tak blběc tam postavil. Co jsem to provéd? Já jsem udělal nějaký chmát. Počkat. To chci umět. Jak ve vzduchu. Pomocí skákání to nebylo. Jak jsem to sakra provéd? Aha. Tam. Žere mi to ale životnost. No tak teďka už to asi nepůjde. Bylo to nějak, že dám šikmo nahoru a zmáčknu v obě tlačítka. No takže teď do mě jednou někdo zobne po mně. Podezřelý kanál, samozřejmě. No tak tenhle rozhodně do mě zobne, no. Já vyzkouším někoho dalšího. Ne, tohle ne. Tak s nunčakama, no. Umí taky podběrák, no takový divnej. On takhle mlátí. A ještě bych mohl zkusit tu speciálku. No, tak se to taky nedělá. O! Oh. Jo, oni stačí jenom ty dvě tlačítka dohromady, akorát, že se to musí udělat hodně přesně, no.
A sem nemůžu jít to. A tam chci. A závažíci. Co tady rozbíjíte vejlohy? V městě, který je kilometr nad zemí. Kdo to má pak opravovat? No, to dělají snad na schvál. Sakra, se mu to nevrátilo do ruky, protože byl mrtvej, tak mě to vzalo po palici. Ale, jsi novej nepřítel celkem. S tím víkem na hlavě. Kdybych šel na chodník, šel? Hele, můžu na chodník. Tady to bude určitě bezpečnější. Tam by mě něco přejelo určitě. Pojď nahoru. Tě zabiju tady, kde je to bezpečný. Nebo na silnici je nebezpečný někoho zabíjet. Tak. A hele, tady je i zeleň. Ježíš, člověk tady nemá chvilku klidu se pokochat s parkem. Hned na něj házejí růžový oštěpy. A ježišmarja, bazukáči. Vy budete taky nablízko kopat? No se nablízko zase necháte zabít. Jo, něco tady zkoušel. A jak mu to nešlo. Au. Zabito. Zabito. Jdu do bezpečí, tak. A jeje, obživili sochy. A jo, jste vytrapáci. Vás znám. Něco jsem nechtěl. Zase mě to přetáhlo přes čumák. Sakra. Těch tam je. Na té lampě jich muselo být. Úplná hromada. Tenhle asi obživne, já mu to vidím na očích. Pojď sem. Bych ho chtěl seřezat ještě dokud byl kamenej. Já už jsem na světu, hej. Sakra. Je to možný? A hele, někdo novej. A netka chcípnul, takže au. A já taky. Takže jsem nevěděl. Ale ne. Jo, ještě mám dvě připojení, naštěstí. No tak já zkusím teďka tady toho s těma vidličkama, no. Odsaď chci pryč. Ale docela na dálku útočí. Není to tak strašný. No sakra, ne, do díry ne. Hm, mrtvej. Víkař. Zahoď to, prosím tě, a pojď. No, vy další už nemáte víka, co? Ale. Cože? Zase? No, klasika, mor... No tohle. Opravdu nevím, co proti tomu mám dělat. A když se tady takhle motáš, nic neděláš, tak tě zabiju jako prvního. No, já prostě na něj nemůžu skočit, on si natáhne pěstičku a hotovo, je vyřešeno. No, hrozný. A školka jde. Vyřeším. Raz, dva, hotovo. Teďka půjdu zase. Se nemůžu být otočený furt na jednu stranu a jít na druhou. Teda jako... Dolů.
Nemůžu jít otočený doleva. Já jsem tady, takhle jsem otočený a teď chci jít dolů. A on se otočí doprava. Uf, tentokrát mě to nerozjelo. Já bych mu to mohl seseknout, když to hodí. Ale tak pohotovej asi nejsem. Nastaň ničíte výlohy. To ještě nejste vy, ale... Tak, mají to za sebou. Ježiši, nemůžete být aspoň nezranitelný, když vyskakujete. Tady bude vyskakovat ten hlavní ničič. No zase. Tak pojď, tady vylezeš, já to vím, já tě tam vidím za tím oknem. To jsi nebyl ty, ty seš to, já tě pořád vidím, tak jsem se pomstil. A už jsem zase skoro mrtvej. A nevím teda, občas mě někdo plácne. Tomu se to nasčítá, pak už nežiju. Tahle zeď se mi nelíbí. Do ní určitě někdo vyvrtá díru. Já jsem ho takhle podebrat. Týhle nikdo nic nevyvrtá, ale do nějaký jiný podobný určitě jo. Přesně zralá na vyvrtání díry. Já jsem zapadl do díry. Do kanálu. Ne, bydličkáře chci. Ježišmarja, vylez, proboha. Jeden kanál široko daleko, on do něj musí furt líst. Jo, tady budou ty... obyvatelé na lampách. Tyhle ty teda nevím, jak mám zabíjet. To hážou do ksichtu. No, minule mi to šlo líp. Skamenělý. Že bych měl hrát nějak... opatrnějiš takticky. Jak to, že mě to praštilo, když on to chytal? Jo, tady bude ta hromada lidí na lampě. 1, 2, 3, 4, 5. Pět na pravý lampě. To je dost teda. To muselo být uvěšený. Tak pojď. Mi natáhne normálně klidně. Tak. A já furt nějak žiju. Tady se vůbec nezbírá životnost, to jsem sebral jednou. Za celou hru zatím. Jo, tyhle mě seřezali. No teďka zhebli, ani nevěděli jak. Budete zase házet, jo? Vy jste kopálisti. Já jsem taky kopal, ale vy mají vždycky navrch. No, se nedá zautočit. Už natahoval. Teďka jsem ho zabil normálně nahoru. A neodpálil jsem ho nahoru. Životnost. Já potřebuju pizzu nutně, dejte mi ji. Co to tady? Vymýšlí. Stejně umřete tam.
blbne a pak zhrdne. Tenhle mi vždycky jednu plácne. Tak tahle zeď bude provrtaná. Tady musí být provrtaná zeď. No hele, někdo novej. Ježíš Maria, sudař. Ježíš, doufám, že mi to aspoň neubírá asi, jo? Mám nula. Tak tam nejdu, když tam určitě někdo vyvrtá tu díru a mě to zabije, když tam budu. A je. Možná by to šlo zničit a vypadla by z toho pizza. Radši to nebudu pokoušet. Ještě něco. Z toho něco vyleze. Vás nemám rád, no, já věděl proč. Tyhle ty a voštěpaři jsou nejhorší snad. A už je to tady. Už lezou. A už dolezli. Takže by tam měli pizzu, teďka ji teda nepotřebuju. Zahoj to. Odehři. Umři. Jau. Kde to? Na dálku hezky pomalinku. Zabít. Tak. Jsem nějak moc blízko. Mě normálně málem mlátí. To se nedá vyhnout tady tomu všemu. Život. Tak jsem je skopal na jednu hromadu, no, na dvě spíš. Jo, sakra, dělal speciálku, aniž bych chtěl. Ještě žije? Ježíš, oni mě do toho metra nepustěj. Co když ho tam zahodím já, pojď sem. On umře tupec, já jsem tam chtěl hodit, jestli to jde. Metru. Dolů zase radši nepolezu. Tam bych spadnul na nějaký koleje určitě. Nevím, co to bylo. Ale radši jsem to sejmul. A oni si tam klidně chodí. A vy nejste ty házecí, vy jste ty kopací. Jak se bojí. Au. To děje. Něco přijede. Boss přijede. A je jenom normální fialový. Už tady dlouho nebyl žádný boss. Asi proto, že jsem umřel a šel jsem to celý znova. A je. Už je to tady. Co je? Krumpáčem jde na mě. Jau. Já nevím, jak na něj, já nevím. Ne, takhle ne. Skočit a... Ale on dělá něco jiného. Ale jsi tam zasek. Teď jsem ho měl nakuchat. Maria má málo. On je moc akční. Hele, tak. A teďka ho nasekám. Au. Jak to udělám, aby se tam naštval a začal sekat? To mám čekat takovou dobu. Já myslel, že ho takhle budu skopávat. No, to by moc nevyšlo. Au. Já bych chtěl udělat speciálku teďka. Teď už asi nejde, když mám jednu čárku.
No. A zrovna... Zrovna jsi se tam zasek, sakra. No, když takhle tady dělá bublifuk, tak to nemůžu nic. Ale můžu vlastně, no, můžu takhle. Jak jsem to, jak jsem ho skopával, sakra. Jak jsem ho skopával, i když dělá bublifuk. Nevím, jak na něj. Jako vím, ale nevím, jak udělat, aby on začal krumpáčovat. A pak jsem ho mohl... No, takhle. A teďka ho můžu seřezat trošku. A jinak tady s tím nemůžu nic. Netrefil jsem ho ani jednou. Tak to je naprd nepřítel tohleto. Zlatý tam ten boss s tou trubkou, ten byl nejlepší. Nějaký kolečka, nějaký bubliny na mě pouští. Půl hodiny, ani tomu nemůžu uhnout, než se rozhodne konečně sekat do země. Pak mi prdne, no. Alespoň, že tolik neubírá, no, to je sice dobrý. A k čemu mi to je? Už 14 dní. Nevím, nevím co s ním. Mě nebaví tady týden jako tady skákat a čekat, až on se uráčí, že bude sekat do země, pak ho třikrát seknout a pak zase týden čekat. No, takže já tady budu takhle skákat, že jo. Protože když dělám cokoliv jiného, tak on mě stejně zabije akorát, to je jediný výsledek toho. Uvidíme, jestli začne, jestli to nějak vůbec závisí na mě, jestli začne sekat nebo ne. Třeba jo, třeba musím něco udělat a on začne sekat, tady mě ne. Bliká, takže já teď zase budu skákat. Takže to, že bliká, takže to znamená, že ještě bude blikat 10krát. On stejně mě zabíjí, když tady se snažím jenom utíkat. Tady nemůžu jít ani úplně, no můžu, no, nahoru. No konečně, příšernej boss, fuj. Nudnej. Kdyby třeba to kopání do země dělal častěji, tak by to nebylo tak zlý. Podzemí. Něco s podzemím. No jo, tady jsem doma. Tak pojďte, zase školka. Ty jsi šel vykoupat, no tak pojď. A další školka. Jste nemohli přijít najednou, sakra. Tak to teda ne. To bylo dost. Ježišmarja. Jo, aha, oni nesou takhle ten elektronický paprsek mezi sebou. Co to má znamenat s tou trubkou? To by mě asi trošku vožehlo, kdybych byl u toho. Budu muset asi nahoru. No, jste vy. Vypadáte nebezpečně, jste úplný lamy. No, vy jste horší. Počkat, vy nejste házeči. Vy jste lamy.
Já už jsem se jich bál, oni to jsou nějaký nový lamy, oni to nehážou. Co to? Jau. No, já vás nemám rád. To tě nepřehodím, no, ti prostě jenom zabiju. Tady zkoušíš v té vodě, prosím tě. Já tě taky chci píchnout do nohy, jako ty to děláš. Pojď sem. Protože já nemůžu. To je nějaká nespravedlnost. No, to jsou ty kungfisti. Ne, nejsou, to jsou házeči. Jdu dolů, tam je to bezpečnější. Já tam pošlu na sucho. A tady zatím budu muset jít. Tak, máš to. Žebřík nahoru, tam mě asi nepustěj. Ne, tam odsaď někdo přileze. To bylo rychlý. Co to bylo za mouchu? Tady bude... Ježiš, já jsem udělal nějakou speciálku. Kolik těch much tam bude ještě? Nemusím je doufám zabít. Ale tady je nějaká přeživší. Život! A už došli konečně. Pojď dolů. Půjdeš do vody. Jau. No pojď dolů. Vyřídím všechny. To schytal ani. Ani jsem mu nic neudělal, jenom jsem mu hodil na hlavu nepřítele. Já nechci udělat ty vrtáky, teď jsem si vyplejtoval životnost. Jsem chtěl jenom skočit a udělat útok. Teď se budou lítat, ne? Já jsem odlít někam, sakra. Ani jsem se málem nenašel. Au. Že bych si vzal znova tohodle. Vezmeme si. Mího, a jo. Vody jeli úplně mimo. Ještě tady nikdo neprovrtal zeď. Čekám, kdy se to stane. Čekám, že se provrtá zeď, z toho někdo vyleze. Nějaký boss třeba. Tam musí bejt. Většinou bejvá. Tráč by mohl takhle přijít. Ježiš, pejskové. Já ho mám na ruce. Ježišmarja, puste mě pryč. Já chci pryč. Kdo co s ním má? Nastav tlamu. No, už jsou jenom tři. Ajajajaj. Speciálka. No, já mám nějak málo životnosti, mě tady se zkousali. No, všechno. Tak pojďte. A už někdo provrtal zeď, já to věděl. Co to je, sakra? Ne, on tady bude fusat tyhle ty malý mrchy. Prčic, jděte pryč. Hezky se mi podebral. Au. Dělej, zpamatuj se. Au, game over. Ještě jedno připojení. Sakra. Poslední. To není dobrý. Vezmu si sebe. A zase znova celý. Ježíš, už jsem tam měl tady toho, který konečně přišel skrz zeď jako správný soupeř.
Jak je mám pozabíjet, aby na mě nešáhli, to teda nevím. Třeba takhle. Když jsem nebyl připravený, že tady takhle vlítne úplně. Taky vyřešeno, ještě další. Měli jít do vody s tou elektrikou, byla by sranda. No, tyhle už mi natáhli trošku. Trubka. Parchante, minule jsem říkal, že jste úplně trapný. Tak rychle choděj. Ale jinak nic neuměj. Tak. Jsem pořešil. Teď tady budou ty skákači. Co nějaký zase... Jau? Jaký zaseklý. Tak hezky jsem ho hodil do vody. To nebylo dobrý. Jednou ránou dva, tak se mi to líbí. Jedno hodím druhýmu na hlavu a zhrnou oba. Jsem mu to odrazil, to nečekal, tenhle mi to bude házet do nohou. Tak. A co ty? Co jsi tady vymyslel, no? Nic, no, jsem si mohl myslet. Ne, tady budou ty včely, nebo co to bylo. A nevím, co s nima úplně. Teďka po mně nejdou, jak to? Aha, oni jenom když jsou blízko, tak jdou po mně. Asi, já musím být daleko. Nebo nevím, co tam vymýšlej. Ale zabít bych je mohl, tak. Oni páchají takový harakiri. Au. To jsi mě trefil nebo co, že jsem tak odlít? A ještě jedna moucha. Nějak ten obraz posunout, abych nebyl tak vepředu. Jdu hezky na porážku tady, takhle by to mohlo být furt. Tady se nějak zadrhnul. Jau. Ježišmarja, skluzáci. No, vyřešeno. No a teďka tady bude ten chodič skrz zdi. Za chvíli. Ještě si musím trošku nechat ubrat, aby měl šanci. Dlouho utíkat, až si k tobě dojdu. Ještě někdo? Ježíš, tohle jsem zapomněl. To se kde udělat bezpečně. Teda nevím. To já nechci házet v obranu, to už mě můžou rovnou zabíjet. No tak on na mě hnedka skočí. No, tak s tímhle mám dělat, to teda netuším. No, hned mi první. Ani se nestihnu rozkoukat, že tady ještě někdo vůbec je.
No, konečně. No, tak tohle asi nebude hlavní boss, i když tak vypadá, nebo možná bude, no. Bude zabíjet tímhle psama. Že mi přijde jako, že je hodnej docela. Se mě trošku zabíjí. Maria. Já nevím, co s ním. Já se na tom si prostě, no, mě sejme ve vzduchu. Prostě takhle opatrně, občas do něj praštit. Hodit v obranu, abych měl méně životnosti. Vždycky takhle seknu, on mě zapálí. Jsem ho umyslně hodil v obranu tentokrát, protože už jsem viděl, že jsem mrtvej. Tak aspoň jsem to ještě trošku využil. Sám sebe si vemu. Bliká, to takhle rychle si nebude zabitej hlavní boss. Myslím, že půjdu dál. No, bohužel jo, no. Ale život. Dobrý. Aha, trubka. Vylezte z té vody, pro boha. Tak, všechny hezky na jednu hromadu, jak se mi to líbí. Ty si šelí nám. Tak. Pojď. Ne, musím jí prdnout. Trubka? Já ji viděl, ještě než praskla. Zase jde dolů. Poruší všechno, o co nám tady jde, na čem jsme celou dobu pracovali. No, konečně to trošku prořízlo taky. Jo, jste ty blbí. Au. Takže vás nemůžu napíchnout. To je nějaký silnější asi. Jo, on to přežil. On to vykryl nějak. Hele, už tam jdu sám. A teď bude teprv boss. Hele, pizza. Po druhý za celou hru. Co to tady kapalo? Nechce mě to zabít. Asi ne. Asi efekt. Bojím. Spadnu dolů, spadnu nahoru. A ještě mě něco zabije. Co to? Voda by mě neměla vadit, když jsem želva. Krakouš nějaký. Aha. Jau. Jau. Mám poznat, kdy motá a kdy střílí. Jestli to půjde takhle. Sakra, to bylo blbě. Musím vždycky jeden útok, pak počkat, až něco udělá, a pak druhý útok. Teď jsem ale nemohu týct. Tam byl skříplej.
Vždycky chce střílet a už to nestihne. Au. Ale nevím teda, jestli mu to nějak extra bere. To vypadá, že to bere jenom mě. Sice se mu to nelíbí. A monotónní akce. Přijde, že mu nic nedělám. To bylo jasný, že mě dodělá. Je furt krásně zelený. No nevím, tak to asi budu zkoušet ještě do zblbnutí. Jsem si splet tlačítka. Co to bylo? On dělá něco jiného. On konečně bliká. A rozhodně asi umřu i po druhý. Je, on mě drží za držku. Au. Jestli teď do ní dám jednu ránu a umře, mě opravdu naštve. Se nějak zblázňuje víc. Ne, moje držka. Já už nestihnu ani utíct od toho, když ho kopnu. On hned motá. Já ho ani nezabiju. Už myslel, že ho mám. No, ještě mě ještě tady chytá za hubu. Na poslední sek. A to jsem ještě udělal omylem. Já jsem chtěl vyskočit a seknout. Tak to jsem nečekal teda, že už tohle přežiju. Pátý kolo. Jsem dokončil. Jdeme najít April. Oh. Technotrom. No, nula životů. To si tady moc nezablbnu. Že tady nebudou zase nějaký psy. Ať to tady trošku ještě vykuchám, než umřu. Ježišmarja, něco novýho. Nějaký skafandři. Život, hele, dobrý. On to po připojení nějak ubere body nebo co? 100 000 už jsem měl. Co to je, sakra? Ne, zase nějaký divný psi. Doufám, že mě to nebude hryzat do ruky. Zase bubly fuky. Na druhou stranu, ty psi byly dobrý v tom, že když se mi zahryzli do ruky, tak se mi pak odhodila bylo po nich. Tohle mě tady umlátí. Přitom to jde tak jednoduše zabít. No, jsem to chtěl rozsekat ještě, než se to vyklube, a co pak jsem měl čas.
No, se dva, jeden z každé strany. A tam nedošáhnu prostě na toho blbce. No tak tady jsem skončil. Takovýhle jednoduchý chlam. No konečně, hrozný. No, ještě si tady vyplejtám energii. No, machrovali a už je po nich. No, je skafandristi. To je snad první člověk, který ho přehodím a on ještě žije. Nebo nepřítel teda. Člověk bych úplně neřekl. Ježišmarja, cože stačí dvakrát přehodit? No, musím třikrát dokonce. Poprvé mi to hodil na hlavu. Jsem myslel, že se nikdy ani nestane. Už zase zkoušíte všechny, co? Už nevíte, co se mnou. Jo. No, zdá se, že asi už vědějí, co se mnou. Bude to končit mojí smrtí. A ještě mám vlastně život, jsem si tady vydělal naštěstí. Zase z toho něco vyjede, nějaký děla. Ne, z toho vyjedou lidi. Boli roboti, nebo co to je vůbec. Teď je z druhýho, že jo? Ano. Tak, hezky jsem je naporcoval, takhle by to měl jít vždycky. Au, se naporcovali oni mě. Žiši. Ale zatím je životnost za nima. Tu chci. Hehehe. Co s váma? No vy jste blbí. Ještě blbější než normálně. Hehe. No, takhle byste mohli být blbý furt. Čekáte nějak moc místa, jdu radši tudy. Já to věděl, že se tady něco stane. Ježišmarja, to jsem nečekal. Sakra, to mě zprasilo. Ach jo. Kdo s tím počítal? Teď nevím kam. No, mi zapli televizi. Co to? Zase nějaký takovýhle mrchy. Jau. Jak mám zabít asi? Poslední moucha. Co jen ty vrtulníku? Než on je moc vysoko, já na ně nedošáhnu. Ještě jednu ránu. Kopačka je asi málo účinná. Nechti, abych šel za tebou dolů. Ježíš, nová televize. Já se tam bojím dolů. To s nima vyřídím radši tady. Je to takový bezpečnější trošku. No, došlo vysílání. Já jsem neměl zrovna nabito. Co je zase tohle? Něco pomalýho a blbýho. To je dobře. Jo, dobrý. Nejdou přehodit. Jsou pomalí. Přijede mě tady zase nějaká koule. Ne. Skafandříci. Ty budeš střílet. Ne, už ne.
Ale tady vyrábějí ty roboty teprve. Tady ho oblíkají. A tohle už oblíkli. Hezky na porážku. No ještě další by se mi hodili. Na 200 tisíc, abych měl další život. Tebe neoblíknou? Dá se, že ne? Se jim nějak zastavila výroba. A je. Tak, vyřešeno. Co tenhle ten je zamčený? Toho to určitě odemkne a pustí, stejně jako tamhle toho. Radši tam nebudu chodit moc blízko. No, takže tamhle toho to pustilo, ale tohle zamčenýho ne. No, oni ho tady skládají. Tak. Co ty? Půjdeš? Ty nepůjdeš. Taky jezdící pás, který nejede. Ale bude asi bezpečnější na něm mít. Tohle, ta druhá podlaha by se mohla propadnout, to vypadá nějak divně. Já radši půjdu horem. Tak co, propadne se? Ježíš, něco se děje. Zatím se to nepropadá. Uá, lasery! Takový šikmý divný lasery, fuj. Dobrý no. A mezi tím tady mám ještě bojovat, jo. Jsou normální. Ne, myslím vážně, tohle to snad ne. A jim to samozřejmě zase nic nedělá. Několik mám životnosti, málo. O půlku. No to není normální, tohleto. Blázni, normálně blázni. Kdo tohleto vymyslel? Tak, skafandři. No potápěči, nebo co to je? Řešeno. No a já se na pokraj smrti a pizzu asi už nedostanu. Ne, tady dostanu nějakýho trhače a bude po mně. Jaj, co to je? To není trháč. Au. Co to je? A mě to skamenělo. Takhle tady do něj sekal zatím, co on tam fouká. Ne. No, hodil jsem si aspoň poslední obranu, no. No tak tady končím. Sakra. Tak to nevím teda. Tady na něj taktiku nemám. Takže bych se mu vyhnul, to ještě možná. Tady tomu se asi nevím, jestli vyhnu. Asi moc ne. On praští a on praští mě. A nebo ani to ne. Na začátku jsem to nějak dělal. To mě zraňuje, nevím. On to teďka opakuje furt dokola. Je škoda, kdybychom hráli teďka dva a on se takhle zasek. Tak by ho mohl ten druhý umlátit. Já kdybych se třeba takhle nějak... Ne, já se přiblížím a už dělá něco jiného.
možná. Počkat, já mám dvě čárky. Ubírá mi to, to je škoda. No. Ale tady je docela dobrá pozice, že kdybych tady stál od začátku, tak bych ho třeba zabil. No. No, já jsem tam... Když se dá najít taková nějaká... No konec, no sakra. No, ale za mě dobrá hra. Řekl bych, že super. Nikdy jsem to nehrál, tohleto snad, pokud vím. Na začátku mi přišlo teda divný, že ty želvy mají ty zbraně strašně krátký. I ten Leonardo s tím mečem, že s tím prostě vůbec nikam nedošáhne. Tady ty nunčaky byly snad úplně nejhorší, co se týká ty dílky. Ale nakonec to úplně nevadilo, bylo to jenom tak jako, že je to... Možná kdyby to nechali, jak to je, a jenom je nakreslili další, tak by to vypadalo líp. A mohlo to fungovat úplně stejně, protože ono to zase takový krátký dosah nemělo úplně. A jenom to tak vypadalo, no. No a celkově super hra, líbí se mi... Je, tam spadnu. Líbí se mi, že to, že ty nepřátelé jdou zabíjet docela rychle. Zase, že tam nemusím zabíjet týden. Takže většinou ty základní, nebo docela i většina z nich, vlastně stačí jenom přehodit a oni hnedka umřou. Až ty potom pokročilejší se musí zabíjet nějak na díl. A je jich tam docela dost různých, i když jsou vlastně na jedno brdo. Ale jsou docela zlí v tom směru, že když já na ně vyskočím, no, vyskočím do vzduchu, hodím kopačku a letím na něj s tou kopačkou, že ho sejmu. A on si tam tak stojí a pak udělá jim takhle plác do té mý natažený nohy, která se na něj řítí. A mě to sejme. Takže to u některých nepřátel, který tohleto furt dělali, tak tam jsem musel přestat na ně úplně skákat. A zmastit je normálně, protože to se nedalo. No a dostal jsem se s připojováním teda až asi do posledního levelu. Takže to nebylo zas tak úplně těžký. Což je celkem fajn. Takže když bych to trošku trénoval, tak by to asi šlo v pohodě dohrát. No. Ale ty bossové některý byly blbý. No. Možná jsem na ně neviděl, nebo nevěděl, neznal správnou taktiku. Ale ten s tou trubkou, ten se mi líbil nejvíc. Protože tam s ním bojuju, zabijím ho normálně. A pak v půlce on se rozhodne, že přijde, ze zdi vyrve trubku a začne mě s ním mlátit. Tak to bylo úplně bomba. Ale potom zase tam byl nějaký ten nepřítel, který tam dělal ten bublifuk. Půl hodiny tam dělá dokola bublifuk. Potom začne krumpáčem sekat do země. Zasekne se. A pak ho můžu chvíli mlátit. Ale tohle to celou dobu pořád dokola. Jako je možný, že jsem tam dělal něco blbě. Ale nevím co, nebo nevěděl jsem, jak vyvolat to, aby kopal krumpáčem do země. Protože když tam dělal bublifuk, tak se nedalo nic. A třeba se dalo, jo, jenom to nevím. No. Ale takhle na poprvé to bylo strašně nudný. A přitom byl docela dobrý ten boss. Kdyby to udělali tak, že já nevím, třikrát hodí bublifuk a pak seká do země, vždycky. Tak by to bylo úplně v pohodě. No, ale takhle, to byla hrůza. No. A nebo ty psy a takový jsou taky docela dost otravný, protože... Jako normální nepřítel, když tam byla ta moucha, tak tý mouše se dá aspoň ulítnout. Nebo ulítnout. Utíct prostě. A nějak z dálky zkusit zabít znova třeba. Nebo tomu vrtulníku. Ale ty psy, ty tam prostě skáčou, jak se mi chce. A když, i když opatrně k ním jdu, tak stejně mi skočili na ruku, ti mi ubrali životnost. Ale aspoň zase hned zhebli, no. Ty ostatní zase po mně můžou pořád střílet, no. Ale zase nebylo jich tam tolik, aby to bylo tak strašně otravné. A hele, tady jsem vůbec nebyl. A zase psi, no, to je přesně ono. A každý ten želvák má jinou tu speciálku, to je taky super. Ta grafika teda nic moc, těch želv. Je to takový dost chudý. Ale vůbec to nevadí. Podle mě je tohleto teda super hra. Já ještě zkusím tady... Co když tady dám... Dvě želvy A, dvě želvy B. To tak strašně říká. Asi tady nemůžu ani nic potvrdit. Už se tam pouští demo. Asi beru.
Toho si vyberu. Je to pro dva. Správná zápletka, jo? New York nebo Manhattan, nebo co to bylo, vyletí do nebes. A pro dva to musí být úplně bomba. Koukám, že tady stejně nepřátel se zdá, jako když se hraje pro jednoho. Nebo aspoň v té jedné vlně vždycky, jsou tři, není tam třeba šest najednou. Takže tohle musí být bomba. Super hra. Nečekal jsem, že třetí díl bude takhle dobrý. Takže tady to neskazili aspoň. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Až se mi to tady zavře, protože jsem omylem hrál na rekord. A to vytváří záznam. Tak, potom si tady zapnu obraz. Tady odsaď to odstraním. Odstranit. Potom nás čeká ještě na NESu dvojka. Arkádová verze. To myslím, že je prostě ta z těch arkád normální. Akorát, že je zjednodušená samozřejmě. To jsem myslím hrál. A potom jednička to, jo, to je tam taková divná. Tam se hraje chvíli ze zhora a potom plošinovka taková hrozně cukatá. Takže vezmeme si platformy. Odečteme posílení. 58. Jo. 27. Jo. Tak a vylosuju, s který budu hrát něco příště. A bude to určitě NES. Zase NES. Ale nebude. Bude to PlayStation. Takže něco z PlayStationu. Minule to byly závody aut, který jsem neznal. A docela dobrý. Takže odebereme. Já tady to zase nepůjde přidat, ten seznam. Se to na mě vykašle a nevloží se to tam, že jo? Protože já zase odesílám video. Mám zahlcený internet a nevím, proč by to na to mělo mít vliv. To teda ne to. A hele, teďka to vypadá, že funguje. To proč to předtím nešlo? A divný. No to teda vypadá, že to nefunguje, ale to znamená, že to funguje. No, nevím teda, co to mělo minule znamenat. Teď by to mělo normálně zmizet, naplnit se seznam a v pohodě. No, zatím můžu říct, že se tady na ten odkaz můžete podívat, kde najdete seznam všech mých videí. A najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A nebo, ne nebo, a ještě k tomu vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Akorát, že já tak, jak na to tak koukám, tak asi to losování bude problém, protože to nefunguje. A když se tady podíváme se tady na něco, co to dělá vlastně, proč je to tady takhle úplně divně, co to je. Já to tady nechci. Já to chci sem dolů. Nechci tohle. Či by tady? Ne, tohle ne. No to dobře, no. Tak. Ježíš Maria. Tady si dáme síť. Tady dám vložit. A nic. No tak to nikam neodesílá data. Je to v pohodě. Tak to nebude vůbec s tím, že já odesílám nějaký video. To bude tím, že oni to vylepšili. Takže už to nefunguje. No. Tak já budu hledat jiný losovač, pane bože. Tenhle se mi zrovna docela líbil.
A nechci hledat jiný. To už jsem jednou dělal, že jsem hledal jiný. I když jsem používal už tenhle teda. Jestli náhodou není nějaký lepší a zjistil jsem, že ne. Buď to nezvládalo tolik záznamů, třeba 3000 her. Nebo to bylo strašně pomalý. A nebo jiný věci. No takže tady vidíme, že zase něco vylepšili. A nefunguje to díky tomu. A funguje to hůř. Protože předtím, když jsem sem dával, přidával ty listy, respektive je mazal, myslím, tak to nechtělo žádný potvrzení. A teď ho to chce, to znamená, že ho tam přidělali a něco měnili. No. Takže za prvý je to pomalejší, protože ta stránka nereaguje díl. U toho PlayStationu to tak dlouho nereagovalo. A hlavně to tam nic nevloží. Tohle potvrzení tady nebylo. Takže tady přidělali, vylepšili to, takže to nejde. No já bych to tam mohl posílat jako minule, po několika, no jenže tady jich je víc, sakra, to neudělám. A když si to vemu třeba po 500, tak to se zasekne taky. Stejnou 500, jenom tak jako pro dnešek, že bych to udělal ještě. Příště bych zase našel nějaký jiný losovač, no. No, teď začne blikat kurzor jakože nic a úplně se to na mě vykašle. No, to říkám. To je speciální funkce nových programů. Když jim dáte nějaký složitý úkol, tak ne, že to bude trvat díl. Prostě se na to vykašlo úplně. No, tohle to jde. To je kolik? Dal jsem jich tam 400, tak 400 najednou to zvládne. Takže dáme 800. A pak dáme asi zbytek. No a takhle to jde. Ale najednou už to nejde. No, je to tam. A můžu konečně losovat hru. City of Lost Children. Tak to neznám. Město ztracených dětí. Doufám, že to nebude dětská hra. A jestli jo, tak aspoň nějaká zábavná. Ale tohle jsem teda neslyšel nikdy. To bude vlastně nějaká adventura, ne? Něco jako Final Fantasy nebo něco takového. Tak to netuším teda. Ale myslím si, že to bude něco takového. A možná i japonský. To by byl důvod, proč jsem o tom neslyšel. I když zase na druhou stranu minule jsem taky neslyšel o té hře s těma autama. A to nevypadalo jako, že by bylo něco úplně odfláklýho. Spíš naopak. Akorát by tam mohlo být víc tratí. Takže tohle může být něco podobného, ale auta to určitě nebudou teda. To je nějaká adventura 3D, samozřejmě, že jo, 2D to nemůže být, to ne. Tak jo, dozvíme se příště.